Víte, který pražský most spojuje Malou Stranu, Střelecký ostrov a Národní třídu? Je to jeden z nejstarších mostů v Praze. Most Legií. Tímto mostem se Praha pyšní už od roku 1898, kdy začala jeho výstavba. O 3 roky poté byl dokončen, tedy v roce 1901. Most Františka I., Smetanův most nebo Most 1. máje. Most Legií se jmenoval mnoha názvy, vždy se ale vrátil k tomu starému. Dříve zde stál železný řetězový most z roku 1839. Ten nesl jméno císaře Františka I. Dříve k mostu jezdila i koňka. Přes most se ale chodil pěšky. Původní most totiž nezvládal vyšší zatížení. A právě z toho důvodu se začalo uvažovat o dnešním kamenném mostě. V roce 1857 se most při přepravě obzvláště těžkého vozu z Ringhoferovy továrny velmi prohnul a rozhoupal. Těžké náklady byly od té doby opět vedeny přes pevnější Karlův most. Realizace nového kamenného mostu proběhla v již zmiňovaném roce 1898. Ten zprvu rovněž nesl jméno Františka I. a poté se přejmenoval na Most Legií. Most je dlouhý 343 metrů a široký 16 metrů. Toho dělá jedním z nejdelších pražských tramvajových mostů na řece Vltavě. Kromě spojení obou břehů řeky Vltavy má tento most za úkol i spojení Střeleckého ostrova s ostatní civilizací. Ten do té doby obsluhoval pouze přívoz. Dnes se ostrov využívá jako sportoviště s restaurací a malým parkem. Stejně jako většina pražských mostů, není Most Legií zrovna v dobrém stavu. Minulý rok zde probíhala diagnostika stavu mostu. Technici zde nalezli několik závad, ale žádná závada, která by spolehlivost mostu snižovala, se nenašla. I přesto se ale s opravami mostu začne nejpozději za 5 let. Jednat se bude například o opravu zdí nebo podpěr. Tento most je výjimečný i pilony s kopulemi, které se nacházejí na posledních pilířích mostu. Dříve zde se dělal výběrčí mýta, dnes je tu třeba kavárna. Most se pyšní několika památkovými ochranami. Od konce 50. let minulého století je národní kulturní památkou a od roku 1995 je i na seznamu UNESCO. Na jedné straně mostu nalezneme tramvajovou křižovatku a jednu z hlavních dominant Prahy Národní divadlo. Na druhé straně je pak Petřínská věž a Petřínské sady. Pojďme si to zrekapitulovat. Most Legií je na svůj věk v docela dobrém stavu. Je originální, ale za to je úzký. I přesto dostane úctyhodných 60%.